chtěl samozřejmě soupeři poblahopřát tomu vítězství té mikrosérii, co jsme teďka odehráli. Já si myslím, že ten dnešní zápas byl proti včerejšku výrazně někde jinde, že byl trošku určitě lepší. Vyhrál šťastnější, no nám nezbývá nic jiného, než dojet domů, vychladnout a potom si to trošičku dohromady ten zápas a připravit se spíš na novou sezónu. Už po této bláznivé, když řeknu takto sezóně. Děkuji, to je z mojej strany všechno. Z hlediska důležitosti zápasu jsme začali, hlavně začátek zápasu, velmi nervózně. Nakonec jsme tam byli v fázi, kdy jsme prohráli o 4 góly. V této fáze se ty naše spojky, které by měly zabezpečovat strelbu zvon, nechytali, odovzdávali lopty, ponúkali se a lopty jsme prakticky ztrácali tím pádom. Takže potom takovou kvalitnější hru v obraně se nám podarilo dotáhnout ten polčas do gólovej prehry. A druhý polčas, tam si některé věci povedali, jsme prestriedali. Chytila sa nám Andrisková, ktorá nám hlavne dávala góly zvonka spoza 9 metrov, čo sme potrebovali a myslím, že tam sa potom otáčal zápas. A takisto prestrelali sme brankárku, takže zvládli sme a hrali sme asi v tom rytme, už jak sme hrali včera.